Martičko. Já to musím vzít. Co to bylo? Jirka. Ahoj, mami. Jo. Jedna, je to v pořádku. Jo, mám tě rád. Aha. Já ti jako ještě zavolám, jo? Mhm. Hele, přinesu ti to ve středu. A... Ano. Pozdrav tačku. A pozdrav Ilziho. Zatím se měj. Pa. Stellt euch den Triumphzug vor. Thank you.